Jasný. Já děkuji, Petře, mám známého na dráze. Pavle, co vy? Jo, já. Vás to překvapilo, ale dobu pozadě, tak jste já to mohl čekat. Já jsem Stelče. Stelče, ano. To je takový město na Moravě. To jsem ano, to a... Já jsem myslím, že to je nějaký povolání, jo. Že říkáte. Ne, a jsem vyučený kuchařem. Ano. Teď občas nedělám kuchaře. Ano. Občas číšníka. Co bych o sobě ještě řekl, záliby, sport, básně. Vy skládáte básně? Občas jenom. No tak řekněte nějaký takový jako... Já mám jen takový romantický básně. Tak řekněte nějaký romantická chvilka tady u nás v Rostoře, tak víte, že? Já, prožít s tebou krásný den, prožít s tebou krásný sen, probouzat se vedle tebe a sníst tě modré z nebe. Dámy z jihly, no to je...